Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Mad Max. A toto je již díl číslo 18. Pardon, nevím, nepamatuju, neznám. Každopádně mám tady jednu velkou novinku a tou je čeština. Jo. Je tady, našel jsem, no našel kodex, ježišmarja. Našel jsem češtinu, takže tady je většina věcí je tady už přeložený. Našel, ona už byla nejspíš. Prostě on už byla asi delší dobu, ale já jsem na ní narazil až teďkom. Takže tak. No, co my vůbec musíme udělat teďkom, aby jsme mohli pokračovat dál v příběhu? Máme zamčenou, to vím, to si pamatuju. Tak, postav ve Fráterosově, cože? Aha, to je Fráteros, jak má se jmenuje? Růžočka, Jeet a Pajšalách. Čamová skrýš, no to je dobrý, ale Pajšalách? Jak on se jmenoval? Či Pajšalách. Gadgesh, jo, Gadgesh. Ježišmarja, proč to? Planina majáků, solné kaňony, moře dun. A tohle? Velká nicota. The big nothing. OK. Řeknu vám to na rovinu. Já jsem to ještě nehrál, takže já jsem jenom nainstaloval. A tohle je poprvé, takže Fráteros. Jo, OK. Takže. Splnit 3 pouští mise. OK. Postav ve Fráterose 2 projekty. No. Mám jeden? Jak to, že mám jeden? Nejdřív se počítá pes? Tam se počítá pes do toho? Nebo... asi jo. Pouštní mise, OK, takže si můžu vybrat, jestli udělám misi tady přímo pro pana Fráteose. Nebo Deep Fryer, a nebo tady pro Hope a... nebo tam ještě pro Čambaky, to co ten nám vůbec nabízí šulin. Tak se to aspoň přečíst. I never thought I'd return to Gastown. What? I was a black finger here. Yeah, the finest, the most exalted. Oh, I had it all. The parts, the purpose. I worked on the war machines and the assault vehicles. And I had a bunk and as much gruel and cheese and grease as I could eat. Here, and I had a plan. In the pitch of night, she whispered to me. The sweet angel combustion, she chose to visit this lonely acolyte. And she gave me the plan. Oh, the sweet angel combustion chose to visit this lonely acolyte. What happened? She told me that I had to begin my toil. I had the designs inside the pan, see? Just like she laid them down, the angel. And I began liberating parts for her design. And they caught me. They wished to turn me off for good, but Scrotus, brother, he wanted to play with me. Torture me. And they threw me off a wall in a bungee. But with the aid of the angel, I made it out. I didn't die! The parts. Deep in the bowels of the underbelly. Hidden away. Wait. Hey! I think that we can get them for her. Yes, as it was intended by the Shimmy Shammy, using the magnum opus and the harpoon. Let's do it. Okay. Staré hasáky nerezaví. Dělal mechanika v Gastownu, než začal krást součástky pro svůj andělský vůz, což je magnum opus, což se mu vymstilo. Teď se mu naskytla příležitost vyzvednout si své staré ukryté nářadí, zajeď k Čamově skrýši a vyzvedni tam jeho věci. Odměna zpřístupní vylepšení oprav auta Čamův svatý hasák. OK, to by docela šlo. Což je vlastně... jo, druhej to, což nám zvýší rychlost oprav zvětší. OK, co v pohodě, stojí to 100.
Tak se na to rovnou můžeme vrhnout. Tak co, čame, nebudeme tam přece jezdit, co? Portneme se tam, nejsme přece magoři. Tak, přímo dovnitř. Jestli si pamatuju dobře, tak nás tam teď čeká. Nečeká. No nevím, teď jsem jistý, ale co je? Moment, mám být tady, ne, nebo? Zajít, ne. Aha. OK, sorry lidi, ono to, no to je v Gastavnu, OK. Erko, semka. Já jsem to pochopil jako do Chamovy skrýše. OK. Tak. Dobře. Co jen tam ještě někdo je? Někdo zapomenutý, nějaký chudáček, no. Také tam zůstane. Tak, doufám, že vám ta čeština nebude vadit, já myslím, že to bude akorát dobře, protože moje angličtina není zase na takový úplně ultra levelu, takže všemu úplně nerozumím, nedokážu všechno přeložit úplně doslovně, nebo to překládám špatně, takže jedině dobře bych řekl. Tak, jak to tam nehoří nahoře, to je docela cool. No. Tady je, počkej, kam já vůbec jedu? Vede mě to tam? Ne, hehe. Dobrý, že? Já jsem nějaký mimo dneska v tomhle videu. Nevím vůbec, proč mě to vedlo, no vím jakože, ale už se mi to samo nehodilo na ten bot. Tak se to samluvám. Tak, jinak máme tady stříbrnou barvu od Rim Jobby se jmenoval, myslím, ten top dog. Každopádně vypadá docela dobře, barva. Ježišmarja, nemusíte mě pronásovat, vy šulini. Nebo mi nestačíte, co hoši? Nemuseli byste mi stačit. Tak, to je až tamhle někdy si. Jo. Aha, jakože jim mám rozstřelit. Ne, díky brachu, nechci, já radši urvu dveře. Ale já jdu sám blbě. Kašlu na něj. No, už jsem se jí zbavil. Underbelly. Achillová pata? Achillová pata, underbelly? Já bych to spíš přeložil. Už tak belly je pupek? Nebo jako prostě břicho a Andrej je pod, tak pod břiše. Je to takový debilní, ale ne, nebudu to překládat. A je mi to, že to je achillová pata. Tak, tu to je, jo, takže asi předpokládáš slabá. Tak, tam mám vlíst? Ne, čame, že ne. No, tak asi to vypadá, že tam budeme muset jít. Nové info střeva. Joha, tunely, a oni tomu říkají střeva, no. Rozsvítíme si? Jo. To aspoň trošku jít. Co? Někdo mektal, co si? Scrap, no jasně, ten nesmí chybět, že? Taky si říkám. Dobře. Uvidíme, jak to dneska stihneme. Chtěl bych stihnout tu vedlejší misi a pak když tak nějaký kemp. Ale nejsem si jistý, no, jak bude na dlouho. Takže tak. OK, zatím to. Ale pane, co tu děláte? Tak. Staneš. Co to, že tam je? Jaký zářez nebo řez? Tak. Někdo přežil? Jo, já už přežívám docela dlouho. Tak. Pardon. Jdeme dál. Se koukám všude oko. Ale neházej po mě šutry ty hnípe. Tá, ty seš vůl.
A ten si dal katu vřez. Aha, to je jako docela dobrý, no. Počkej, co jsem mačkal pravej. Tak, už tak, no dobrý, to zabij. No, ty jsem mačkal pravej, nevím proč mě flákl. Oh, tady nějaký goodies v bedně, nejspíš zase scrap. Tak. Pěkně. 6 z 8, no, to jde. Což je bonafine piston. Tak pojď. No jinak v minulém díle vlastně jsme dokončili. No to je nějaká ta, kde je. Co to? To je ta? No. Ta blbost, tak. Uchylnou tenkou hlavu. Those insects were good eating. Ježiši. Ten mi schutnal dobře, ale pak nakonec vymřeli i oni. Jako tyhle plky v češtině jsou docela jako dobrý, no. Mrzí mě, že jsem to nehrál s tou češtinou od začátku. Asi si ji dám někdy po třetí. Tak. Pobráno vše v této lokaci, OK. Tak jo, vememe si svůj, no, spíš čamu French. A jdeme. Hotovo, počkej, to už nemusíme vybíhat nahoru. No je vylepšení rychlosti oprav, no jasně, no, ten si můžu, ten se nám dá, nebo si ho můžu koupit? Nebo musím si ho koupit, tak. Musím si ho, oh, a můžem to rovnou hodit tady na to, jo. Tak to je pohodka, ne, docela 600, hm. Tak jako, nemůžem. Tak s tadyma se můžu portnout? Asi jo, zdá se, takže, ještě potřebujem, počkej, pouští mi se, tohle, hej, já mám, že 4 ze 3 nebo to je prostě jakože, jo, 4 ze 3, tak to už mám všechny, že? Jo, to mám, aha, oškrklý, OK. Jeden projekt je v té jeho té. No, takže to vypadá, že budeme muset dobývat kempy, co je tohle? To je top dog, že? Hm? Tábor alfa vlka. OK, tady je nějaký obyčejný, takže můžu se portnout. Kde to bude bližší, asi možná tady. Je, to je, ne, to je ten kemp, ten znám. Bo ten si myslím, nebo doufám, že to je on. Bo doufám, to je, nemůžu najít to správný slovo, víte, proto mluvím. Proto mluvím takové blbosti, já celkově nejsem nějaký dobrý rozpoložení teďkom. Tak. No, takže uvidíme, jak to stihneme, měli by to vidět, takže tak. Ale ne. Oho, tak cože? Dobře odsouva, nechte mě pitomci. Já chci jenom dobít váš kemp. No. Akorát je teda divný, že se můžeme pořád vrátit do Gastownu. Když nás tam málem zabili, že jo? V Gastownu sídlí pan Lord Scrotus, mě zajímalo, jak to, tady to asi nebude přeložený jako nějak, tady to bude prostě Scrotus. Takže tak. Ale co se dá dělat, no. Tak. No abych pravdu řekl, tak už jsem sakra dlouho nehrál Maxa za kamerou, jenom takhle co hraju ve videu. Asi takový 4 epizody, možná 5 epizod, no to asi víc. Nevím. Zpátky, takže. Jo no, proč to území nepřibývá, že by bylo. Jo, je to on ten. Je to on. Ten kemp. Tak já prvně postřím sniperkou, co půjde. Boom, jeden. To nevím, jestli zastřelím. Boom, další a. Třetí pán. Počkej, abych mohl asi jít zpátky za volant, co? Tak ne. Tak musím ven. Vylez. Hnupe. Tak, hoši, pojďte na mě. Tak nic. Bych byl rád, kdyby vylezli tyhle hoši. Jak má ty vejfuky, to je hustý, co? Jo, ještě sniper do mě půjde a
Ježišmarja. Tak co je, hoši, pojďte. Počkej, až to neprojede, a ten má taky odkrytou nádrž ze zadu. No, tomu toho teda ubralo teda. Aha, dobrý, já jsem zastřelil týpka, asi zdá se. Cože, kolik vás tady je, hoši? No, pojď se, tady máte. Aha. Kolik má těch Thunderpoonů? Jo, Thunderpoonů. Tak, chudeš. Počkej. No do prdele. Blíží se bouře, no ještě tohle tak. Hej, dneska se mi jak nedaří. Ale hej, aspoň bude scrap, ten teď docela potřebuju, abych pravdu řekl. Takže. Skočím do toho. Jo, tak já už nemám docela dost života, no. OK, řekl bych, že zastřelím tady týpka, pana snajpera a jdu do prdele odsaď. Počkej, co je? Jsem nic neudělal. Aha, on nemůže střílet asi. Tak to ne, hoši. Já se nemůžu portnout. Teď není dostupné, no a proč asi? Jo, se čtvrtkou životu tady fakt vydržím. No do prdel, nic, jdem na ten kemp, sice možná umřu, ale... Sere pes. Vodu žádnou nemám, skoro proč nemám žádnou vodu do prdel. Oh, teď to dostal dobrý hit to auto. Hele, jestli... Jo, to je ten kemp, super. Já bych rád viděl mapu, hoši. Letí to, hele, tady je pán sniper. Ještě ty, no, tak to je úplně nejlepší toto, ty vole. Počkej, já skapu, to je jasný, protože nemám žádný HPčka, alespoň jsem tam tady pana borce. Jo, už padá, dobrý je to. Nebo jo? Jo, padá, nebo ne? Jo, padl, dobrý. No a trefila mě, nějaký bordel. Super. Ty tak to byl fail jak hajzl. Dobře, možná nestihnem kemp. Ale jo, to by šlo. Není to vlastně těžké, stačí jenom ovět, rozbít všechno okolo, co půjde a bude to v pohodě. Tak, kde jsme tu? Jedem. Neříkej mi, že ty snajpři už tam budou zase čekat. Nebo ne? Jo, nejsou tam. Paráda, pěkně. Tak, žádné útečné info, OK. Mohl by to už zmizet, dík. Tak, to sundám, kámo. No, tady je ta transfer. Prostě ta blbost. Tohle. Tak, hezky, jeden. Jdeme na další. Žiši, co tam vezete, hoši? To není konvoj, že ne? Tak, jdem nadál. Nadál, na další. Tamhle koukám, tam se leskne skrep nahoře. Tak, docela easy money. Tak, na tebe sejmu hnedka, nebojím se, nebo... Já bych to potřeboval nabít, aby to Chamba Kid nabil. Tu harpunu, tak dělej. Dělej! No, to mě. Tak, k tomu potřebuji zase Thunderpoolu, bum. Pěkně, hele, úkoly 5 ze 7. Tak. Aha, dobré. Jejo, co ty tu jezdíš? Co jsi zač? Jsi nějaký silnej, ne? To není? To není, ale... Jo, oni tady jen vozej to palivo, OK. Si říkám, že to není ten. No, jak on se jmenuje? To jsem úplně nepotřeboval rozstřelit, ale budíš, no. On si říká, že to není konvoj tady, že nevede žádný. Ah.
Tak, tamhle šéfa zničíme. Pojď. Už je venku? Do prdele! Tak nic no, tak jdeme znova asi, nebo já nevím. Prostě jak padá, tak já jsem nemohl mášnout R-ko a... Já bych tenhle díl nazval totální fail. Asi jo, asi tak udělám. Jak to tam vypadá, furt není dobitej. To je tak zasraně, blbej camp, já jsem to říkal. Já jsem to říkal, že není dobrý, ale mělo by to být, jo, 5 ze 7 úkolů, hotovej. Jdeme na to, hurta, nebudu ani vybírat scrap, na tohle sedu, prostě na tenhle ten. Tak, chvíli, pojď sem. Proč hořím zase, proč zase hořím? Hej, proč, jak je to možný? Proč hořím, aha, tamhle plamenomet, Čame, naprav to. Ty jsi škokot, nebo co jako? Aha, on čeká, až to... OK, nic, já asi tam no, tam nemůžu vběhnout, protože tam hoří, že? Já patronu, abych rozstřelil ten sud, tam nahoře nemám. Ale jako, počkej, tam není brána, že? Takže já tam pěšky vlézt můžu. Možná. Ne, nemůžu. Nice. A... nějaký zadní vrátka? No, jsou, nejsou. Do mě může vjet nějaký šulin s autem a bude to úplně super. Tak no, nejde to, takže já to musím mít hezky ručo, prvně strhnout a... Čáme, už to nespravený. Mohl bys. Tak já lidi, já vám říkám, že tenhle ten kemp dneska dodělám, kdybych se měl posrat. Čamrda. Tak, či já to můžu strhnout, nemusím plejtovat tady. Thunderbolt. No. A je po blbostech. Jasně, jasně, budu se snažit udělat rychle. A skrepík. No tak jako, když ho mám tady u sebe, tak si ho vemu, že... Počkej, aha. Dobrý, už jsem si, že mám, že ta nula tam je fakt. Tak. Bum. Tak vem to. Ja, oranžová záře, for the win. Tak, neviděl jsem tady náhodou insigny někde? Myslím, že jo. Ale nejsem si jistý. Aspoň ten skript tady pozbírám, kolik mám už 600? Mám 600. Takže si asi hned koupím ten lepší wrench, ať to mám naplno. Tak, no a zase další 600 skrepů. Pryč, pardon. Tak, ještě nám zbývá jeden úkol. A bude to hotový. Ano, tady je insigne. A nějaká patrona, to by se mi ho... No jasně, hoď aspoň jednu. Tak. 4, no tak to určitě nezeberu všechny, protože na to tady nemám čas. A chuť ani. Ale voda. Tu vemu. Tak, to je hustý, jak už má ty pazury vylepšený a všechno. Jo, jo, jo. Máme hezky plnou. Pěkně. Tak, oho. Dva. Nice. To je broku najednou. Nabíj si to, maxi. Tak, kolik máme? 3 hlavňovku. No, to docela jde. Tak jo, čame. Jsi tu? Jseš tu a jsi zdravý. Co to máš na zádech? Wow, tak ten už je docela dobře vybavený, ono to tam přibylo, no, jak jsme mu dali to, tu výbavu velkou. A taky koukám, že má... drá koukám, že to auto hází pěkný prasátka, ale jak je zlatý, hezký. No jo, nebo zlatý, pardon, chromový, tak, abych pravdu řekl, tak... abych to řekl správně. No a sem se vám dostat jak do tohohle do téhle části, co? To mi řeknete nebo neřeknete nebo si to... A, tady je to. Tam je, to je na harpunu nebo je to na výbuch?
Jo, protože není povoleno, jasně. Jedna rána stačí. Jasně no, prorazili jsme. Tak. O, to je poněkud větší. Tady jsou všude barely, to je hezký. Co je tady nahoře? Ah, insign. O! Oh, to jsem potřeboval. Že to bude jak Pinkaj nebo Krůže očce, no. Ježiš. Ten překlad. To je takový fuck up. To mi připomíná, že i film Fury Road s překladem, to je prostě, vole, tak debilní. To ani možný není. Tak. Protože jinak toho Hardyho hlas tam vůbec nesedí jako český překlad. To je tak něco zatraceně hnusného, no a prostě originál je originál. Tak. Nebelhej a skákej. Asi jste teď slyšeli cinknutí mobilu, tak se omlouvám. Ale jak jsem si nevypl vyzvánění, no. A ani internet koukám, nebo Wi-Fi, no, respektive. Tak. A tam nic nikde. Mohlo by to sejmout hnedka, no, by to bylo. Maxi, nepokládej to, můžeš to prvně zapálit. Chápeš, teď to můžeš položit. Tak, doufám, že jí to hned sejme. Jo, ona nám to splní úkol, nice. Tak. Spak mi přišlo hezký, jo. Aha, nějaká zpráva. A znič ropná čerpadla. Oh yeah. Tak, nezničilo jí to. Škoda. 20 kusů, pěkně, ještě plus 7. To jde? To šlo pěkně. Tak jo, máme kem dobitej, takže pokud se vám video líbilo, sice to byl totální fail, ale i tak, jestli se líbilo, tak můžete dát like a pokud ještě máte, můžete dát i odběr. Klikněte se do popisku videa, je tam odkaz na Facebookovou fanpage, kde sdílím všechny videa. Když tam dáte like, tak se dozvíte o streamech, kdy začínají a tak dále a tak dále. No a nezapomeňte sledovat další moje videa, no. Protože nevím proč, protože mě máte rádi asi. Takže jo, to bude pro to všechno, takže příštího někdy zase, zatím čus.